Lidi, dneska to bude Let's Play z GTA 5. Tady je Franklin a on tady bydlí s tetou. Je někde, jeho teta asi sedí na telku, ne, nevím kde. No nic, jdeme ven, asi, čekejte. Tady jsou dveře. Okay, takže si asi vezmeme nějaký auto a můžeme se projet. Počkej, Franklin tady možná má myslel na tom, jo, tady je auto. Jo, to je Franklinovo auto. No, takže to si teda vezmu. Protože je to jak pořádná kára. Teda do garáže nechci jet. Ne. Tak dobrý. To jsem to pěkně neboural. Dobrý vízum. Toto je pěkný auto, mi se moc líbí teda. Teďka to furt hraju jako. Jede to fakt rychle toto auto, je hodně dobrý. Jsem trošku naboural. Čekal jsem si, že je sranda, vy se hodně rozjedete a sakra, ne. Jede vlak, ten může zabít. Sakra, co teďka? Zničí celý auto, aby stoupil, ještě nechám se přejet. Takže právě mě přijel vlak. No to je jedno. A doufám, že teďka nebude noc teda, protože jako v noci se to vůbec nedá, já vůbec v noci nevidím na to, takže v noci je to pěkně blbý, no. Doufám, že budeme někde na té nemocnici ve dne. Jo! Dobrý, já jsem si přál. Protože já, když já to má, tak se nechám zabít a potom budu ve dne a ve dne je to zabava. Když má si nějaký auto tady. Prostě a musíme se někam projet. Nevím, jestli tohoto ještě stihnu, ale zkusím. Počkej, tady nějaká ženská. Ne, jsem nechtěl. Kam utekla? Tady nějaká volča. Ukradneme si nějaký auto. Tady lidi, sakra. No stejně můžu, to už chytne. No, toto je pěkný auto, ale to se mi líbí. Vypadni, to je moje auto. Tak, takže rychle musím jít. No, takže jo. Takže se prostě pojedeme někam projet, nevím kam zatím, no, to je jedno. Doufám, že to aspoň nebude takový rozmazaný jako ten Let's Play z té FIFA, no. Doufám, že tohoto má lepší jako grafiku než ta FIFA. Takže se mi to líp natáčí, no. A toto auto se mi fakt jako líbí, je pěkný. Hraju to teda zase na PS3. Sorry, pardon. Jsem taky vyskočil. Chudák. Zkusíme vzít tohle, to je pěkný celkem. A pojedeme se třeba někam projet, já třeba někam na dálnici, nevím někam. No prostě nikam jenom než ve městě. No ještě jsme ho skoro málem přijeli, no. Ale nepřejeli, jenom skoro. Takže se můžeme teďka jít někam projet třeba. A nevím jako zatím kam. Už tak se omlouvám, jestli tady nebude prostě ukončení, protože ono se mi to třeba, nevím, po 7 minutách automaticky vypne, takže se omlouvám, jestli se to teda vypne, no. Ale doufám, že se to nevypne, no. Ne. Já jsem to včera jsem to večer hrál, hnedka když jsem to dostal, tak jsem to prostě rychle šel to zahrát, protože jsem se strašně těšil, protože mi ta hra hrozně baví. A strašně mě baví si ukrát třeba nějaký hezký auto. Ještě, když jsem to hrál dneska odpoledne, nebo no to bylo dopoledne, no, když jsem to hrál po obědě, tak jsem si tam ukradl úplně nejluxusnější káru, která tady snad je. Taková černá byla. Celkem rychle. No a byla fakt jako super, jezdil to strašně rychle. Dojel jsem s ní hrozně daleko. Nákladák ten zkusím. No, jako, sice jsou pomalý a takhle zkusím, no. Jako.
se s ním trošku projedeme. To ani není zase tak pomalé jako ty ostatní, no. A lepší auto. Ale pojedeme se po mostě. To ani nevím, takže tady máme auto. Pořádně do něj narazíme. To opravdu pořádně, lidi. Počkej, tak jedem. Jedem. Máme. Jo, dobrý. Jsem to chtěl natočit včera, ale natočit jsem mi to moc večer nechtěl, tak jsem to prostě nenatočil, no, takže to točím dneska. Takže... A vůbec něco bych teďka dělal, jako. Tak to zkusím vyskočit prostě, nebo... Ale tady je moře. No, nevím. No, půjdem se podívat po nějakém lepším autě. No a tady žádný auto zatím není. Čekejte, zkusím, nevím. To musíme doběhnout. Takže teďka bude zatím střih. Takže zatím si ukradnu kamion, aspoň dojedu na silnici, protože na silnici je to celkem daleko. To je nějaký, doufám, že mě nechytí policajti, to bych nechtěl tady moc jako. Zdravě na dálnici, aha, tady je nějaký auto, no. Chudák chlap. Já jsem ale nechtěl, to bylo omylem. Přísahám, že to bylo omylem. To bylo prostě omylem, já nechtěl, no, jako, jinak nejsem takový zlobivý. Takže, policajti jsou nejhorší, úplně nesnažím, ty policajti mě vždycky zabili. Jsem byl na letišti, už jsem se čmajzl stíhačku, jsem to chtěl zkusit, jako z ní vyletět, ale prostě ne, prostě policajti je to všechno zkazí. Tady se najdem, já vždycky prostě takhle vyskakuju za jízdy, prostě. Takže teďka se vezmu nějaký auto, lidi, už slyším. Ne, policie! Ne, musíme je zkusit zabít. Musíme je umlátit. Takže jednou jsme asi. Teďka bude určitě noc, jsem to jasně, se prostě střídá jeden a pak je noc. A doufám, že nebude, no, když tak bude střih. Jak nebude noc, protože já pak vůbec nic jako nevidím, ale prostě nic tam není vidět, jo. Že v noci je to pěkně blbý. No, není noc, jo, dobrý. Lidi, jeden! Děláte si srandu, tak to je super. Skočíme. No, tak si nechci, na to nemám prachy. Takže jo, tamhle je nějaký pěkný auto docela. Já zkusím ukradnout. Doufám, že mi neodjede. Ne, neodjedeš mi, ne, dobrý. Vypadni, je to moje auto. Američana, nebo kdo seš. Tak musíme mu jet. Dobrý, on by nám mohl chtěl vzít naše auto. No, spíš jeho auto. Nebyla to naše teta, ta tak vypadala úplně. To vypadala úplně stejně, jak to teta. Doufám, že to nebyla Franklin. Kam pojedeme? Nevím, prostě tady bude dělat zabijáka na silnici. Co je tady? No, tady je benzínka, nechci benzín. Už tak si ukradnu jiný auto. Strašně dobrý, že se tady můžete ukradnout jako auta, což je super teda. Se mi na té hře opravdu hrozně líbí. Asi kdyby tady asi v této hře nebyly auta, tak bych ji ani nehrál. Počkej, já si zkusím vzít nějaký jiný auto, toto už je celkem. Prostě vždycky vyskakujeme za jízdy. No pojď, děj, tady tohoto je luxusní, tohoto je pěkný. Tak se mi líbí tohle lidi. Tohoto je místo. To je tenhle. Ty jsou hrozně silný vždycky, tady ten. Ona se chce dohonit, ale nemůže. Chudák. Chudáci ty lidi, a tohoto se mi fakt líbí, tohle je pěkný auto, hezky černý. Zkusím jet do města. Nějaký traboš. Lidi, tamhle počkejte. Sakra. Nevím, vlastně, kašu na to. Nějaká vzduchole tam byla. Tady vůbec nic není vidět. Víte, kde byla ta vzduchole? No, nevím, kašu na to. To je, proč do mě naráží blbeček. Pojď tady tudy. Tohle.
Jenom jsem ukradl hasičský vůz, no. Jako bylo to celkem obyčejný, jako čekal jsem, že to bude teda lepší, jako než to bylo, no. To je busy prostě, nebo co to bylo, autobus? A to je jedno. Teďka vyskočíme, ne? Trošku aspoň. Furt kapota vždycky padá prostě, tyjo, já nic nevidím. No, jako já vidím, no, ale Franko v tom autě asi toho moc neuvidí, no. Co je tady? Tam to zkusím. Co tady je? Sakra, tam. Zase policajti, už je úplně slyším ty jejich. No dobrý, upadně, ať s tebou nemusím mít problém. No jezdíte nějak? Nebo to asi jak je to do kopce, nebo? Fakt to asi jede nějak blbě, ale lidi, tady mi předjíždí už. Nebo, no dobrý, už to jede. Zkusíme se teda projet někam mimo město. Tady tudy, jednou jsem měl k nápisu to Hollywood, nebo jo, to vlastně tady v GTAčku je Hollywood, ale v realitě je tam Hollywood. Ne, Semka ne, ne.